Pod stromy panovalo ticho, rušené jen křupáním sněhu pod podrážkami. Oba odvážlivci se bořili téměř až po kolena. Světla sídliště se ztrácela, stíněna kmeny a křovinami. Nestalo se to jenom nám. Slyšel jsi ty lidi, promluvila nakonec Magda jako první. Co viděla a slyšela na ulici, jí zjevně nešlo z hlavy. Petr nad tím taky uvažoval. Myslíš, že to v celém městě stejný? Možná ty lidi taky udělali něco špatně, nadhodila opatrně. Jsou to dospělí, myslíš, že zlobili? Ušklíbil se Petr. Radši koukej, kudy jdeme, ať trefíme zpátky, okřikla ho sestra. Podle těch stop by se dokázal vrátit i slepej. Ani jeden si nevšiml štíhlé vysoké siluety, která se vynořila za jejich zády. Lucien tam stál, stejně nehybný a trpělivý, jako by mu patřil všechen čas světa. Rukou v kožené rukavici lehce přejel po zmrzlé kůře starého smrku.